Mladoboleslavská Klaudiánova nemocnice dokončila výstavbu nového stravovacího provozu. Ten umožní moderní přípravu pokrmů, jako například vaření v páře, nízkoteplotní, tlakové nebo noční vaření. Provoz kuchyně zajišťuje stravování pro zaměstnance, ale také kompletní stravování pacientů. Ten náběh je postupný, protože samozřejmě zaměstnanci postupně získávají větší důvěru k tomu, jak kvalitní jídlo tady v jídelně dostanou. Takže my věříme, že těch strávníků nakonec bude ještě víc. Kapacita kuchyně je několik tisíc jídel, takže zatím jsme na spodní hraně toho, co dokážeme. V nemocnici jsou pacienti 7 dnů v týdnu, zaměstnanci také tak. To znamená, je to provoz, který se vlastně nikdy nezastaví a stále připravuje celodenní stravu nejen pro pacienty, tak i pro zaměstnance. Nový gastroprovoz se nachází v Proluce mezi pavilonem interny a parkovacím domem. Součástí je i jídelna pro zaměstnance nemocnice. Ta kuchyně je neuvěřitelná, je velká, je prostorná, je skvěle vybavená. Ty technologie, které tady jsou absolutně moderní. Teď jsme slyšeli, že ten tabletový systém je vlastně zatím první v Evropě, který tady je nainstalován. Je skvělé, že vlastně část těch jídel, když ho dostane pacient na tácu, tak je chlazená a část naopak je ohřívaná, takže opravdu by se nemělo stát, že by dostal člověk, který leží na posteli, něco, co by bylo studené a nedalo se jíst. Musím říct, že jsem nadšený, že ten projekt se nejspíše povedl. Je to moderní, hezký, velký. I jak jsem tady už slyšel, tak protože už tady byl zkušební provoz, tak pan ředitel říká, že sem chodí zhruba 400 zaměstnanců denně na obědy, což je nádherný. Takže děkuju jak řediteli nemocnice, tak všem pracovníkům, kteří se na tom podíleli, ale i Středočeskému kraji, který na to přispěl. Stěhování kuchyně umožní demolici budovy stávajícího provozu, na jehož místě vznikne nový pavilon pro matku a dítě, včetně porodnice. Nová porodnice, na ní čekáme všichni mnoho desítek let, tak věřím, že se nám to opravdu podaří dotáhnout do vzdárného konce. Ona ta předběžná investice tohoto nového objektu se pohybuje někde okolo 800 milionů korun, což je ohromné číslo. Takže na to, jak vedení nemocnice, tak samozřejmě doufejme i vedení Středočeského kraje bude nějak reflektovat a budeme společnými silami hledat tyto prostředky, abychom za rok a půl mohli kopnout do země a do těch 5 let tady nová porodnice vznikla. Stavba nové kuchyně stála téměř 85 milionů korun. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.